24. června v roce 1913 se tady v Dolních Vilémovicích narodil Jan Kubiš. Tehdy určitě ještě nikdo netušil, jak velkou roli se hraje v naší historii. To, kde se právě teď nacházíme, nám prozradí paní Jitka Boučková, starostka Dolních Vilémovic. Dobrý den, paní starostko, tak kde to jsme? Dobrý den, právě stojíme vlastně na dvorku rodného domu Jana Kubiše v Dolních Vilémovicích. Jak probíhala rekonstrukce toho celého domu? Ta rekonstrukce byla poměrně náročná, protože ten domek opravdu jsme získali ve stavu, ta rekonstrukce byla nevyhnutelná. Tady znovu bych děkovala prostě lidem, kteří nám s tím pomáhali, což byli vlastně dobrovolníci z obce Dolní Vilémovice, byli to také aktivní záložáci z Jihlavy, byli to i členové vojenských historických skupin a ti nám vlastně pomohli přivést tu rekonstrukci k tomu, abychom to mohli předat stavební firmě, která už pokračovala dál. Dům je zrekonstruovaný nádherně, ale co najdeme uvnitř? Tak uvnitř nás čeká vlastně krásná expozice, kterou pro nás připravil Vojenský historický ústav. Autorem té expozice je Zdeněk Špitálník. Jan Kubiš byl odveden společně s dalšími muži z Dolních Vilémovic k prezenční dvouleté službě v roce 1935. Teď se nacházíme uvnitř stálé expozice Jana Kubiše. Co nám vlastně nabízí, jaký pohled nám nabídne na život Jana Kubiše? Tak určitě budete mít možnost se podívat vlastně do těch prostor, do toho samotného domku, kde Jan Kubiš se narodil a i to, jak vlastně dříve lidé skromně dokázali žít. Takže už jenom tohle to je zajímavé. A samozřejmě teda ta expozice, která nás provede životem Jana Kubiše vlastně od jeho narození až po smrt vlastně v Raslově ulici. Je tady kladená velká váha vlastně na ten jeho protifašistický odboj, na to jeho hrdinství. Co tady konkrétně najdeme? Je tady kladena tato váha. Najdeme tady spoustu dokumentů, které vlastně dokazují to vlastně cestu toho Jana Kubiše, který odešel z Dolních Vilémovic, jeho odboj, jeho činnost vlastně v Anglii, až potom návrat do protektorátu. Takže vlastně celou tuhletu jeho činnost tady krásně máme zmapovanou. V roce 1936 absolvoval poddůstojnickou školu v Jihlavě s velmi dobrým prospěchem. Zdánlivě malinká místnostka dříve sloužila jako asi takový nějaký chlévek drobný pro drobné zvířata. Teď tady máme vlastně expozici, která se zabývá nebo věnuje rodině, převážně rodině Jana Kubiše, kde můžeme pochopit jeho poměrně složité rodinné vazby a věnujeme se tady jeho sourozencům, kteří byli vlastně zavražděni v koncentračním táboře Mauthausen. Co se týče té jeho protinacistické činnosti, tak ta nás tady odkazuje kde a na co? Tak možná tady vidím třeba panel zrovna voják republiky, kde teda vidíme už Jana Kubiše vlastně tak, jak nastoupil na vojnu a máme ho tady krásně vyfoceného v uniformě, kde mu to teda neskutečně sluší a potom možná ta další vlastní činnost je i v těch dalších místnostech. Najdeme tady třeba nějaké zajímavé dobové dokumenty? Najdeme tady dobové dokumenty, my jsme je tady dokonce i našli fyzicky v tom domku. Během rekonstrukce tak jsme pod schody na půdu opravdu našli vlastně dokumenty, které tady ukryla rodina Jana Kubiše, takže mohli jsme vidět jeho osobní věci, vlastně milostné dopisy pro Jana Kubiše, pohlednice, fotografie a i další hmotné předměty, které vám ukážu dál. Spolužáky mezi vyučováním bije a škrtí. Je drzý. Kubiš Jan, známky za čtvrté čtvrtletí. Mravy dvě, pilnost. Tady v té vitríně, v té kuchyni se nachází právě ty dokumenty, o kterých jsem hovořila. Je to jednak třeba domovský list, který dokumentuje to, že Jan Kubiš je opravdu z Dolních Vilémovic. Co tady máme, tak je poměrně velká rarita, to je sice propouštěcí vysvědčení, anebo právě dopis uprostřed je milostný od slečny. Takže tohle to byly věci, které myslím si, že přinesly velký přínos vlastně v tom k odkrývání té osobnosti Jana Kubiše. Jsou tady také vidět výložky s uniformem, bodák, čepicový odznak a prostě další i hmotné věci, které tady byly ukryty. Více než 70 roků pod schodem. Zmínila jste nebo naznačila jste něco o milostném životě Jana Kubiše, že to by v podstatě vydalo na krásný román. Co z toho tady najdeme? A tak určitě Jan Kubiš byl krásný mladý muž, takže milostným životem určitě žil dobře. Samozřejmě máme tady taky některé právě dopisy od dam a co tady máme hmotného, tak jsou rukavičky od paní vlastně Vaculíkové, která byla v těch rukavičkách na rande s Janem Kubišem. Takže to jsou rukavičky s vlastním příběhem, můžeme se na něj jít podívat. A ví se, jak dopadl vlastně ten romantický vztah Jana Kubiše?
Tak troufám si říct, že to byla taková nenaplněná láska, protože Jan Kubiš bohužel musel nebo odešel vlastně do Anglie bojovat a co vím, tak slečna byla provdána za někoho jiného, za zřejmě nějakého vlivnějšího, bohatšího obchodníka, takže bohužel tyhle ti dva mladí lidé, ačkoliv by se možná měli rádi, tak nebylo jim to umožněno. Co pro místní tady v Dolních Vilémovicích znamená, když se řekne jméno Jan Kubiš? Tak dříve, nevím, jestli to úplně pro někoho něco znamenalo, ale věřím tomu, že vlastně osvětou tím, že ten domek tady teď máme, takže i vlastně místní občané jsou na svého rodáka patřičně hrdí. Samozřejmě dříve ti starší občané si pamatovali tu dobu a nebyla to pro ně jednoduchá doba, ale věřím tomu, že mladší generace už na Jana Kubiše pohlížejí prostě lépe, pozitivněji. Jak a kdy lze tuhle tu celou expozici navštívit a nabízíte třeba takhle krásné komentované prohlídky, jako jste udělala nám? Určitě nabízíme komentované prohlídky. Domek je možno navštívit na zazvonění na pana správce Františka Sýkory, který bydlí hned vedle a i on je velmi erudovaný a rád vám ukáže vlastně domek, se vás provede. Paní starostko, moc krát děkuju. Taky děkuju.